Tak jo! Dohrál jsem. Chci hrát nějaký důstojný týry, co mají dělat. Chyba. Měl zrovat kaverojku. Týpek mi dal drive-by a já jsem mu prostě vystřelil na bok tanku a nezasáhl jsem ho. Oj, tam je ten lev ještě vlastně. Je. Tohle je amazing, tohle je. Myslím, že už jsem viděl všechno. Tankům stávalo. Se divím, že jsem nestál, ty vole, na čumáku zapíchlej. Můžu znát důvod? Můžu kurva znát důvod? Můžu kurva znát důvod do píči? Proč nemá ban ten čurák bez rukej? Tak moment. Myslím si, že přijde buff Artin. Jako... Ne, že bych to chtěl, ale seriózně si myslím, že to buffnou, jako. Že to jako nedělá vůbec nic prostě v té bitvě. Co se to děje, hro? Tohle kurva není normální. Jako jsem já píča, že to přejedu o 100 metrů. Nebo o co tady jde komu? Pardon, mě nefunguje počítač. Mám špatný. Oj. That's a lot of damage. Tomu Lightovi teda taky ne. Oh. Jo, tady jo. Jak vypadl z toho křeví ten burák? Ty vole, kamo ty Artiny, já nevím. Největší gameři jako. Jo, Charkov je taky super mapa, no. Či prostě. Dobrý request, cením. Bav se ne, ty kriple z Prahy do píči! Bav se!